Věřím, že jste si víkend krásně užili a teď ho spolu zakončíme VIP zprávami. Přeji vám dobrý večer. Herečka Jennifer Aniston umí překvapit. V nedávném rozhovoru přiznala, že už dávno nežárlí na Angelinu Jolie, která ji přebrala Breda Pitta. Také dostala hvězdu na chodníku slávy a nejnověji se i ukázala nahá ve filmu. Sandra Parmová už více než rok uvádí hlavní zprávy FTV Prima. Pravidelně s ní tak můžete odstartovat informační hodinku, kterou pro vás redakce zpravodajství každý den připravuje. Dnes vám ale Sandru ukážeme, jak ji neznáte. Už několik měsíců tvoří pár s krajským reportérem z Brna Michalem Janotkou. Legendární kapela Olympic letos oslaví padesátiny. I když se během té doby složení skupiny několikrát změnilo, její lídr Petr Janda zůstává. Kulatiny chtějí olympici oslavit pořádnou dávkou vystoupení. Už zítra odstartuje reality show Hotel Paradise. Celé 3 měsíce vás jí bude provázet naše bývalá kolegyně Martina Gavrieli. Ta se na svou moderátorskou úlohu moc těší. Takže pojďte s námi do Karibiku na Martinino první natáčení. Pokud dáváte před exotikou přednost českým holinkám a vidlím, i vy si zítra přijdete na své. Vrátí se totiž reality show Farmář hledá ženu. V listopadu jsme vás zavedli na Moravu, kde padla poslední klapka. Teď nás Laďka Něrgešová vzala do studia, kde probíhaly finální úpravy. Teď už se podívejte na zázraky života a zítra si nenechte ujít speciální vysílání VIP zpráv. Budou vysílané z ráje. Máte se na co těšit. A budu se těšit i já zítra v 19:50 na viděnou.